se scházíme po delší době, když jsme měli mimo rytmus přípravu na velikonoční třídení. Věřím, že jste prožili velikonoční třídení intenzivně a že vás Pán Bůh poslovil, protože ta symbolika, ta dynamika liturgie, která chce vyjádřit ty události všechny, které se staly, je veliká. Já osobně jsem to prožil tady u sester, u srdce Páně, takže měl jsem takovou výjimku, jedna z mála výjimek, které jsem tady naznačil před chvíličkou, kdy jsem měl jenom jedny obřady, takže jsem si je mohl krásně užít. Předminule jsme tady mluvili o známkách církve. Vzpomenete si jistě, že jsou čtyři, tak jak vyznáváme každou neděli, že církev je jedna, svatá, všeobecná a apoštolská. Vysvětlovali jsme si, co tyto známky znamenají a že vlastně jsou známkami Kristovy církve, kterou Kristus založil. Vracím se k tomu důvodu, proč Kristus církev založil. Častá otázka, na kterou se lidé ptají, k čemu církev, tak to je spojeno s tím důvodem, proč Kristus církev založil. Protože věděl, že přišel na tento svět, aby člověka vykoupil, věděl od samého začátku, že zemře, že třetího dne vstane z mrtvých a po 40 dnech vystoupí na nebesa. Ten jeho příchod byl proto, aby je to nejintenzivnější zjevení Boha, Bůh sám, druhá božská osoba, se stává člověkem, takže i pro hříšného člověka Ježíš byl viditelným znamením, tedy smyslivnímatelným znamením, jelikož je to sama božská osoba, která přibrala přirozenost lidskou, stala se člověkem, tak je nejdokonalejším zjevením. A protože Kristus vystupuje na nebesa, tak chtěl, aby nadále na této zemi pro nás všechny bylo viditelné znamení jeho přítomnosti. A to je důvod, proč Kristus zakládá církev. Takže církev je viditelné znamení neviditelné Boží milosti, která nadále působí a která skrze církev je vnímatelná. A to jsou tady, proto tady máme ty čtyři známky, jedna, svatá, všeobecná, apoštolská, protože církev založil na apoštole, které si povolal, které 3 roky vyučoval a které po seslání Ducha Svatého a po svém na nebe vstoupení a poslání Ducha Svatého poslal do světa, aby vydávali svědectví o radostné zvěstí, o vykoupení člověka. To je důvod, proč Kristus církev zakládá, k čemu je církev užitečná a že církev je tedy tajné tělo Krista, tak jak to často označuje apoštol Pavel, tak jak ji často označuje apoštol Pavel ve svých listech. Ten záměr, ten plán Krista z církví je jednoznačný s evangelií. Povolává si tedy apoštoly, ti, kteří mu byli nejblíž. Z těch 12 apoštolů ještě označuje prvního z apoštolů. Všichni víme, že to je svatý Petr, že k tomu označení za prvního z apoštolů došlo u Cezareje Filipovi, kdy se Kristus ptá učedníků, za koho mě pokládají lidé a za koho mě pokládáte vy. A Petr se ujal slova a řekl, ty jsi Mesiáš, syn živého Boha. Kristova odpověď, Petře, nezjevilo ti to tělo a krev, tedy není to plod lidské úvahy, lidské osoby, lidské přirozenosti, ale zjevil ti to můj nebeský Otec, čili Bůh označil takto Petra za prvního z apoštolů. To, že to je Boží dílo v Petrovi, tak se pak projevuje dál v Petrovo jednání, že stále nechápe, přestože ústy vyznává, tak stále projevuje to, že nechápe srdce. Že když Kristus v zápětí zvěstuje, že bude muset mnoho trpět a že bude ukřižován a že třetího dne stane z mrtvých, reakce Petra po vyznání Cezareje Filipovi, to se ti, Pane, nestane. Ježíšova odpověď, vidíme z očí, Satane,
neboť nemáš na mysli věci boží, ale lidské. Pak Petr zapírá, zapře. My jsme to na Velký pátek, když jsme prožívali Kristovo utrpení, tak Petr zapřel, zradil Krista. Čili známka, že stále srdce nechápal. A potom také teď v době velikonoční vyznání Petrovo, když se setkává s Kristem vzkříšeným a otázka Krista, Petře, miluješ mě? A Petrova odpověď třikrát, pane, ty víš, že tě miluji. Pasme ovce, pasme beránky, říká Kristus. Teprve po seslání Ducha Svatého nebo po vzkříšení Krista, tak sestupuje vyznání ústy do Petrova srdce a začíná chápat, že Ježíš je skutečně syn Boží, Mesiáš, který vykupuje člověka. Ale teprve po seslání Ducha Svatého vlastně všichni učedníci jsou vybaveni, dostávají vnitřní výbavu, která otvírá jejich srdce a neohroženě hlásají vzkříšení Krista. To, co čteme teď, když jdete na mši svatou vlastně ze skutku apoštolů, tak jsou to Petrova kázání, Pavlova kázání, jakým způsobem působili apoštolové naplnění Duchem Svatým po Ježíšovi na nebe vstoupení a jak neohroženě tedy hlásali i za cenu krve prolití všech těch ústrků, věznění a zodpovídání se před soudy, tak přesto neohroženě hlásají radostnou zvěst. Takže ten záměr, když se vracím, Krista je, z toho můžeme vnímat, že zakládá církev proto, aby byla viditelným znamením neviditelné Boží moci, která působí nejen v apoštolech, ale ve všech, kteří se otevírají radostné zvěsti a přijímají za svou a žijí radostnou zvěstí. A apoštolové, ve skutcích apoštolů je popisováno, aby se mohli věnovat službě slova, jak jinak se to svědectví mohlo se může dít, než se slovo, protože slovo je prostředek k tomu, k vyjádření něčeho, co nosíme skrytě ve svém životě, co není viditelné, tak se skrze slovo zhmotní v podstatě. Takže se sdílí to, co je uvnitř v srdci, v duši. Takže aby se apoštolové mohli věnovat službě slova, radostné zvěsti o Kristově vzkříšení, o vykoupení člověka, tak potom ústav pověřují jinými úkoly jiné. Takže tam máme čteme o ustanovení jáhnů, kteří se mají věnovat službě u stolu, aby apoštolové měli svázány jinými věcmi ruce, pak postupně, když čteme listy apoštola Pavla, zvláště ty pastorální, pastorační listy, tak se tam dovídáme vlastně o ustanovení kněží. Takže potom to Kristovo, ta plnost Kristova kněžství se rozkládá do 4 stupňů v podstatě. Biskup, kněz, jáhle a boží lid. Protože i boží lid má účast, nebo každý pokřtěný, má účast na Kristově kněžství. Že podstata kněžství je schopnost přinášet oběť. Oběť jsme schopni přinášet jedině tehdy, když chápeme její smysl. A Kristus dal smysl kříži. 3. dne vstal z mrtvých. Takže každý, kdo přijímá Krista, tak vlastně dostává vnitřní světlo a schopnost vnitřní světlo, které objasňuje kříž, nebo vyjasňuje kříž. Kříž je něco temného, těžkého a také z toho vzkříšení naší světlo do té temnoty kříže a tudíž dostáváme schopnost výbavu chápat smysl kříže a jsme schopni tedy oběti a stáváme se obětníky spolu s Kristem a účastníme se na vykoupení světa. Že to je podstata kněžství, které se rozkládá do těch 4 stupňů. Biskup jako nástupce apoštolů, biskup, který pověřuje spolupracovníky, kněze, jáhny a všichni ti, kteří jsou tedy Kristovi skrze křest, dostávají dar víry. Je to srozumitelné. Tak to je vlastně, tady vidíme určité, tomu říkáme hierarchické uspořádání církve. Je to nějaká struktura, kterou takto Kristus ustanovil
a mezi apoštoly potom první z apoštolů Petr, aby nenastal v těle nepořádek. Když si vzpomenete, už jsem tady mnohokrát říkal, ten obraz Pavlu, že církev se podobá tělu, aby nenastal v těle nepořádek, tak to musí nějaký řád. Že každý ten orgán má své místo, potom je orgán, který řídí všechny ty ostatní. A to je, jestli to říkám správně, mozek. Je to jistě duševní schopnost, která se projevuje, duše, která se projevuje skrze rozum nebo šedé kůře mozkové, a tu vychází potom signály a impulzy do ostatních orgánů a všechno se takhle řídí. Takže jsme tady mluvili o biskupech a myslím už minule, jako nástupcích apoštolů, kterým Kristus svěřil plnost kněžství, která se projevuje v několika úkolech a pověřeních, takže učit, služba slova, učit poznávat Krista, jestliže to se netýká učení jiných vidních oborů, kterých je mnoho, ale učit lid, nebo mluvit o Kristu a seznamovat tak lid skrze slovo, které se projevuje jak v tom slovním projevu, tak i ve skutcích, učit poznávat Boha. Pak je to poslání vést, nebo taky řídit, aby nenastal pořádek, a posvěcovat. A to posvěcení, o tom ještě pak budeme mluvit, když budeme mluvit o svátostech. Že Kristus dal nástroj církvi k posvěcení, a to ustanovil 7 svátostí, které jejich cílem je posvěcovat. Svatost je tam slovní základ, a čili přivádět nás ke svatosti, neboli posvěcovat Boží lid. Pověřil jsme tedy biskupy a biskupové pověřili další spolupracovníky, takže tenhle ten úkol přísluší jim, ale současně, protože církev je jedna a je provázaná, je spojená, takže se vlastně promítá do celého Božího lidu, do celé církve. Oni to mají, jako, mají za to zodpovědnost, ale také pověřují, takže skrze toto pověření potom se účastníme i všech těch úkolů, které přísluší samotným biskupům. Z toho cítíme, že vlastně v církvi se má vyskytovat, že církev má služební charakter i sloužit. Kristova slova, kdo chce být první, ať je služebníkem všech. Při poslední večeři, tak jak jsme si na Zelený čtvrtek připomněli, tak Kristus těsně předtím, než tedy trpěl, tak umyl učedníkům nohy. Naznačil tím, že jim dává moc, která není k tomu, aby vládli ve smyslu panovníků, ale aby vládli skrze službu. Je ta výbava, ta síla, ta moc nemůže, nesmí být, nemá být zneužívána ve svůj vlastní prospěch, ale ta moc, ta výbava je dána ke službě. A sami dobře víte, že když od Boha člověk něco dostává, pokud je upřímný, poctivý, takže to vždycky stojí, protože si je vědom toho, že tím má sloužit. A čím více obdarování dostáváme, tím víc služby na nás doléhá. S těmi dáte za pravdu. Takže to je služební charakter církve. Pak je tady kolegiální charakter církve. Co se tím chce říct? Že tvoříme jednu církev, ale církev má mnoho údů, skládá se z lidí a jsme si jednou oživováni jedním duchem, Božím duchem, jeden křest, jedna víra, jeden Boží, který nás spojuje a tvoří kolegium nebo také společenství, nebo také zhromáždění, se říká v Kristu. Zhromáždění v Kristu. Takže vzájemně se doplňujeme, máme různá obdarování. Podle těch obdarování také můžeme, když hledáme ta obdarování a učíme se pojmenovávat, tak také můžeme vnímat, jaké místo v církvi vlastně máme, kde je náš úkol.
Protože, jak říká Pavel, nevím si, co pak může ruka říct, chci být nohou, nebo noha, rukou a tak dále. Nenastane, není to postavené na hlavu. Ve světě se možná tak děje. Muži chtějí být ženami, ženy chtějí být muži, ženy chtějí konat mužskou práci, muži chtějí konat ženskou práci, možná. Samozřejmě jsou to obrazy, příměry, takže dalo by se jim mnoho vytknout, ale můžeme se s tím setkat. Takže podle obdarování je dobré je o nich vědět, abychom věděli taky, kde je naše místo. Asi tak, jako když se staví třeba chrám boží, no tak každá ta cihla, každý ten kámen, dřevo, socha má své místo a plní svoji úlohu. Ne každý materiál je vhodný, byl na podlaze, ne každý materiál je vhodný k tomu, aby byl zdí, a ne každý materiál je vhodný, aby vytvořil střechu, třeba řeknu. Takže služební, takže kolegiální, další kolegiální charakter církve. A když se řekne kolegiální charakter, tak se také musí mít, že je tady ještě také osobní charakter. Tak když se vrátím ke srovnání, to asi nejlépe ukáže. Dvou izmů, které známe. Komunismus, izmus, všechny ty izmy jsou ideologie, ano? Co má izmus, tak je ideologie jinak. Tak v čem spočívá jádro komunismu? Komune. Všechno společenství. Čili společenství. Nemá individuum, jednotlivec, jak si přehlíže. To, co je nejvyšší, je společenství. A jak mnoho nepočuje, už je špatný. Tak. Kapitalismus. Druhý ismus. Na čem je postaven? Kdo má peníze, nemá. Na individu. Nejdůležitější je individu. Čili jednotlivec. Ale v církvi máme kolegiální charakter i osobní charakter. To znamená, je tady společenství, o kterém jsem tady mluvil, ale tím není vymazána lidská osoba, jejíž hodnota je nescizitelná. To znamená, nikdy se nemůže stát prostředkem dosažení jakéhokoliv cíle. Člověk jako osoba se nesmí stát prostředkem dosažení jakéhokoliv cíle. Tady uvedu takový morální příklad. Když je loď a je tam mnoho lidí na té lodi, ta loď má také záchranné čluny, přijde velká bouře a loď se potápí. No tak se spustí záchranné čluny, ale ty záchranné čluny nikdy nejsou pro všechny pasažery na té lodi. Nikdy ne. Teď lidé začnou nastupovat rychle, že ví, že se ta loď potopí a že se utopí s největší pravděpodobností na širém moři, než přijde záchrana, tak už nebude život, při životě nezůstanou, takže se snaží dostat do těch člunů. A je tam kapitán, který velí té lodi a nese odpovědnost za všechny ty pasažéry. Je mu jasné, že se všichni nemohou dostat do těch záchranných člunů. Jsou tam děti, matky, jsou tam staří lidé, muži. Může ten kapitán dát upřednostnit ženy s dětmi? Nemůže. Protože v tu chvíli by selektoval a řekl, ti to mají právo na život a ti to právo na život nemají. Ale většinou tak koná, ne? Prosím? Ženy a děti, jděte do záchranných člunů, většinou to tak je. Ale nemůže selektovat. To znamená, on musí nechat přirozeně, kdo se dostane. Ten daný jedinec o tom rozhodnout, ku příkladu, budou tam ty ženy děti a já budu na řadě, že mohu vstoupit do toho člunu a já mu říct, ne, já do toho člunu vstoupím, já dám přednost tady tomu dítěti s matkou. Prosím, rozhodl jsem sám o tom, že zůstanu a že z největší pravděpodobností se utopím. To mohu, protože je to život, který jsem dostal od Boha a mohu udělat to hrdinský čin svolené na Maximiliána Kolbeho třeba, kdy to padlo, ta selekce, kdo půjde na smrt, padlo na muže, tuším, to bylo. Otec rodiny. Otec rodiny a on řekl, já půjdu místo něho.
to je mravně naprosto správně. A vydá, je to svědectví o tom, že lidská osoba, její hodnota je nezcizitelná. Nemůže se stát prostředkem. Nikdo jim nemůže určit, že tenhle člověk znamená, abych já mohl žít. To se mohu rozhodnout já sám. Takže Kristovo, to je krásné uspořádání církve, tím se chce říct, kdy Kristus nezanedbává žádné z těch hledisek. Je to sourodý organismus, který respektuje život jako takový. Tak jsem tady mluvil to jsou různé charaktery vlastně církve a mluvil jsem tady o biskupském sboru, o nástupců apoštolů, že mezi nimi je první, po označení tam papež, první z apoštolů, jsou nástupci apoštola Petra. A je to proto, aby tedy nastal ten pořádek a mluvíme o takzvaném biskupském sboru. A víte, že papež od prvního vatikánského koncilu je tady papežská neomylnost. Konec konců tady v této diecezi byl biskup Jirzí v té době prvního vatikánského koncilu, který byl proti vyhlášení dogmatu o papežské neomylnosti. A to ne z důvodu teologických, ale že není nazrála doba. Dokonce se zúčastnil prvního vatikánského koncilu a hlasoval proti, ale když kolegium biskupu ho přehlasovalo, většina byla pro vyhlášení, tak to přijal a stal se z něho vyznavač té papežské neomylnosti. Takže to málo tedy velikána biskupa Jirzíka, který se nebál vyjádřit svůj názor a měl proto důvody, ale v případě, že se sbor biskupu spolu s papežem rozhodl na koncilu, tak to také přijal. Co tím chci říct? Že sbor apoštolů musí být vždycky spolu, musí jednat v takovýchto případech vždycky v souladu s papežem. A papež v souladu s kolegiem biskupu. Byly tady různé teorie, třeba co se týká volby papeže, a to platí taktéž. Ve 14. století vzniklo trojpapežství. Bylo by zdlouhé veličit, proč k tomu došlo. Napřed papež jeden, pak dva, pak tři dokonce. A nebylo možno vlastně nějak nebylo koho, kdo by vyřešil, kdo je ten pravý papež. Tak vznikla takzvaná konciliární teorie, která není platná, ale která pomohla tehdy vyřešit to trojpapežství. Totiž, že se postavil koncil nad papež a nad kolegium apoštolů, biskupů, a určil vlastně ten koncil, určil, kdo bude tím papežem. Což je neplatná teorie konciliaristická, ale nouzově posloužila k vyřešení trojpapežství. A takže opravdu kolegium biskupů spolu s papežem, tedy s prvním apoštolem, s prvním biskupem, tak může vyhlásit závazné nauky, co týká nauky a mravu. Na tom se svolává koncil a ten koncil musí být svolán papežem. Takže tenkrát v 14. století, když byly papežové tři, kdo ten koncil má svolat? To byl problém. Takže se sešel koncil sám bez papeže a řekli, ti to dva ne, tento, dohodli se. No. Tak to je něco z dějin církve. Je jisté, že papež, biskupové, celý to kolegium biskupů v čele s papežem musí být v souladu se zjevenými pravdami. Tady je dobré zmínit, že existují božská nařízení, která jsou neměnná. To jsou nařízení samotného Boha skrze zjevené texty, skrze písní. To je naprosto nezměnitelné. Kristova slova opět, kdo by změnil jedno jediné písmenko, jedno jediné čárku, tak buď proklet, prostě to zkrátím jednoduše. A pak jsou zákony, které jsou zákony církevními,
a ty jsou proměnné v čase a ty je možné měnit. To jsou různá praktická nařízení, která se vyhlašují pro určité období, za určitých okolností. Takže je dobré rozlišovat, co je Boží zákon a co je církevní zákon. Církevní zákony jsou měnné, Boží jsou neměnné. A pokud se něco prohlašuje za neměnnou pravdu, tak to musí být v souladu tedy s těmi Božími zákony, se zjevenou pravdou. Jinak i sám papež by v tu chvíli byl mimo církev. A nebyl by papež, kdyby tak činil. A zajímavá věc, že žádný z papežů, když vedli různý život, zvláště renesanční papežové, známý Alexander VI, tak nikdy nepochybili ve věcech víry a mrahu, co se týká vyhlášení zákonu pro celou církev. Vedli třeba špatný osobní život, ale nikdy se to nepromítlo do života celé církve. Což je určitá cnost, možná v necnosti, protože přirozené je, že člověk, který žije nějak špatně, tak má snahu to uzákonit, aby to bylo dobré. A oni to neudělali. A někteří ti papežové vyvedli osobní život všelijaký, tak třeba vykonali pro církev mnoho dobrých věcí. A byli papežové, kteří žili cnostně a mnoho to nevykonali. Bůh soudí. Tak to je vlastně k biskupům, kolegům biskupům. A něco se týká samozřejmě potom kněží a jáhnu, čili celé teda skupiny. A pak jsou tady věřící laikové. Druhý vatikánský koncil. Všechny koncily patří do tradice církve. Všechny. A že jich bylo. A pokud byste si chtěli přečíst dokumenty a závěry koncilu, tak je to, no, ta kniha má přes 1000 stránek. To všechno bylo uzákoněno za ty 2000 letí. Je to hodně a ta poslední změna byla druhý vatikánský koncil. Změna. Přístup totiž. Nebyla tam žádná podstatná změna ve smyslu, že by se měnily Boží pravdy, už jsem tady zmínil, ale je to změna přístupu. Před druhým vatikánským koncilem dědictví Tridentského koncilu, který zavedl mnoho dobrých věcí. Ku příkladu, Tridentský koncil zavedl, jednak je tam rozebírána nauka o svátostech, protože tady byl vliv protestantismu, ale také zdůrazňoval výchovu a formaci kněží. Nařídil založení seminářů a že v těch seminářích bude povinná výuka kněží. Do té doby se vychovávali na farách různě, v různé kvalitě. Často uměli jenom si svatou přečíst a neměli nějaké hlubší vzdělání. Karel Boromejský pak prosazoval vlastně ty závěry Tridentského koncilu, skutečně zakládal semináře. Že mnoho dobrého, ale byl tam přístup od hierarchie směrem Božímu lidu. Čili od Krista přes apoštoly, nástupce, kněze, jáhny směrem Božímu lidu. A druhý vatikánský koncil ten pohled otočil a řekl, je potřeba v dnešní době to vidět od Božího lidu, ze kterého povstávají biskupové, kněží, jáhni, tak to vidět od Božího lidu počínaje až k biskupu a prvnímu z biskupu papeže. No, tak to je proto zdůraznil všeobecné kněžství. Druhý vatikánský koncil. Ne, že by se o všeobecné kněžství vůbec nemluvilo předtím, ale mluvilo. To prosak, to nebylo novinka druhého vatikánského koncilu, ale to podstatné z toho je, že ten pohled je od Božího lidu, od všeobecného kněžství ke služebnému kněžství a plnosti kněžství, které mají biskupové nástupci a apoštolové. Takže věřící laikové. Boží lid je povolán k čemu? No k apoštolátu. I Boží lid, celá církev,
Její úkol a poslání je být, vydávat se, být živým Kristem, že řekl, vydávat si věcí o živém Kristu. Jak? No, žít evangelium. Takovým způsobem, které je, které odpovídá tomu místu v církvi, kdo jaké má. Tak samozřejmě, že muž, který chodí do práce, nemůže žít jako mnich. Má rodinu, musí žít jiným způsobem života, ale žije evangelium. Mnich žije ve společenství, snaží se o kontemplaci, žije evangelium. To samé evangelium jiným způsobem. Tak, takhle jenom pro pochopení se to ukázalo, že je tady různé povolání Božího lidu v různých pozicích, řekl, nebo na různých místech, ale pořád stejné evangelium, evangelium žité různým způsobem. Je to dost důležitá věc, protože bychom se mohli domnívat, že život podle evangelia je především pro biskupy, kněze, jáhny. No, Boží, to už potom na tom celku nezáleží. Ne. Na Božím lidu velmi záleží. Velmi, velmi záleží. Už jsem tady řekl, že i laici se účastní na Kristově kněžství. Když jste byli, nebo jste se účastnili křtu třeba dětí malých, tak tam před, nebo vlastně je tam modlitba, která potom, když se maže to dítě, nebo člověk, který je pokřtěn olejem věřbovánců, křižmem, olejem křižmo, tak se tam zdůrazňuje, že jsme vlastně ten dar víry, který jsme přijali skrze křest, se vlastně rozkládá do dalších darů, a to tří základních, a to je dar kněžství všeobecného, které jsem tady už vysvětlil, dar prorocký a dar královský. Ve starém zákoně tím olejem křižmo byly mazáni kněží, proroci a králové. A byli mazáni proto, že v nich působí Boží duch, protože těmto poslání je zvlášť potřeba Božího ducha. Zvláštní pomoci duchu. Jak k činnosti kněze, tak k činnosti proroka, vidoucího, no tak krále. Protože moudrost pochází z hora, od Boha. Moudrost je dar, který je určen vládnutí. Tak, takže tam vlastně se, to jsou ta tři udarování a každý laik, každý pokřtěný člověk má všechny tyto dary. Takže je kněze, účastní se Kristovy obětí. Je prorokem, to znamená skrze Božího ducha, dar víry, ten člověk získává schopnost vidět dál, než běžně lidé vidí. No jednoduše, už ten horizont není pozemský život, který končí smrtí, ale jdeme dál, protože je tady vzkříšení Krista, takže horizont pro křesťana je život věčný. I když zemřu, vím, že žiji. A že očekávám vzkříšení z mrtvých. A že lidská duše je jednoduchá a že je nesmrtelná. A že ji Bůh takhle stvořil a povolal k životu a ta přirozená smrt nás nemůže oddělit od života. Zemře naše tělo, ale očekáváme vzkříšení z mrtvých. A duše je nesmrtelná. Takže ten dlouhodobý ten za horizont, který má co dočinění s prorockým duchem, že to vidíme jinou optikou. Máme jiný cíl, vzdálený cíl, ve smyslu vzdálenější, nekonečný cíl. A už tady žijeme život věčný. Už teď. To se všechno započítává do života věčného. Každý krok, každé naše hnutí, všechno. Jo? Tak to je vlastně podstata prorockého úkolu nebo prorockého daru a prorockého poslání. A pak je tady
to, že máme den království, jednoduše jednak Duch Svatý nás osvěcuje, dává nám moudrost. Moudrost nekřičí, ale dává se nalézt těm, kteří hledají v tichosti. Nesedává, nekřičí na ulicích a nesedává u bran, že? Tak jak to v moudrostovné literatuře starého zákona zvláště je popisováno. Moudrost nebývá v tom, že někdo mluví hodně, takže teď hodně mluví, tak to nemusí být moudré. Ale moudrost se nalezá v tichu. Boží moudrost se nalezá v tichu. Tam k nám promlouvá Bůh. A jsme, máme ten dar království také, protože se stáváme skrze křest božími dětmi. Rodíme se z vody a z Ducha Svatého, tak jak to řekl Kristus Nikodémovi, že musíme se narodit znovu z vody a z Ducha Svatého. No. Takže se rodí, stáváme božími dětmi, a jestliže Bůh je Pán Pánu a Král Králu, tak se stáváme královskými dětmi. Zdarma. Mnozí si kupují tituly akademické, šlechtické, chtějí příslušníky toho či rodu, nebo té či akademie, tady dostáváme zadarmo, že jsme, se stáváme zadarmo božími dětmi. Takže to je účast vlastně na tom trojí poslání Krista. Kněze, proroka a krále. Protože on je plnostnictví, on je naplnění všech proroctví, které se týkají jeho, nebo o něm jsou ta proroctví, a on je Pán a Král. No a vidíte, jak se ta výbava hodí k tomu poslání apoštolátu, hlásat Krista. No a protože ten život Božího lidu a církve je pestý, tak tady kromě účasti na Kristově služebné kněžství, služebné kněžství biskup, kněz Jáhen, služebné kněžství se to nazývá proto, že vlastně kněžství Kristovo v těch třech stupních je zacíleno k udělování svátosti a k posvěcování Božího lidu, nejenom k vydávání svědectví, ale k té službě posvěcování skrze svátosti. Tak tady ještě kromě toho je pro ti, kteří mají jenom všeobecné kněžství, jenom. Kteří jsou nositel služebného kněžství, tak tady jsou, je tady další možnost, jak lépe svědčit o Kristu, a to je zasvěcený život. Zasvěcený život. Mnozí se domnívají, že biskupové kněží a jáni jsou nositelé zasvěceného života. Není to tak. Tady je zasvěcený život, je život podle evangelních rad, které to jsou tři základní evangelní rady. Čistota, chudoba a poslušnost. To znamená, jsou lidé, kteří se dobrovolně nebo dobrovolně přijímají tyto evangelní rady a v různých stupních. Někteří skládají sliby a někteří to berou jenom jako závazek podle nějakých statut. Takže tady máme ten zasvěcený život zase v několika stupních. Zasvěcený život a jeho cíl je zpřítomňovat nebo být světkem života po smrti, kde se lidé nežení a nevdávali. No, to sám Kristus říká, vyvádí se mu, že chtějí přivez do úzkých učenci, tak za ní přišli s případem mistře, byl muž, který měl ženu, a všichni zemřeli, tam bylo leviátní právo, to znamená, že on měl povinnost se postarat o ženy toho bratru. Ne, oni ty bratři umírali. Bratři umírali. A každý si vzal tu ženu, aby se o ní postarali, že ona měla 7 muži. Ano. No. A kdo ji bude mít, až ona zemře, přesně. Tak a Kristus mi odpoví jednoduše, že
Ne. Že lidé po smrti se nežení a nevdávají. Jo, že taky to máme potom, když budeme mluvit o svatosti manželství, tak je to až do smrti. Když jste skládali manželský slib, tak je tam ta formula až do smrti. To znamená, svatost manželství padá smrtí jednoho z těch manželů, muže nebo ženy. Takže to je vzájemné doprovázení se na cestě k věčnému životu, či až do smrti. A pak už nepotřebujeme být doprovázeni, protože jsme naplněni Bohem a skrze a tvoříme všichni společenství Bohu. Ano, přímým patřením na Boha. Takže to jsou lidé, kteří se dobrovolně přijímají tyhle tři evangelní rady, čistoty, chudoby, poslušnosti a čistota ve smyslu celibátu, znamená, nebo ve smyslu, že se nežení a nevdávají, protože chtějí ukazovat život nebo být svědky života po smrti, kde se lidé nežení a nevdávají. Takže k tomu slouží zasvěcený život. Je to podobné, jako kdyby to byl strom, který má mnoho větví. A je tady jeden z těch typů, je poustevnický život. Slyšeli jste určitě někdy o poustevnicích. Proč to ti lidé dělají? Proč si někdo zvolí typ zasvěceného života jako poustevník? No, tak to se musíme obrátit zase k evangeliu. Kristus, který začíná svou veřejnou činnost, po křtu v řece Jordánu, kde byl označen jako Boží syn. On jim skutečně byl, ale byl označen pro ty, kteří byli okolo. Toto je můj milovaný syn. Tak se odebral na 40 dní na poušti. Proč? Bůh tam sám říká. A byl pokoušen od ďábla. Odebírá se na poušť, aby byl oproštěn od vnějších vlivů, které odvádějí pozornost od našeho vztahu k Bohu a od sebe samotných. Takže ten poustevník jde opouští všechny ty vlivy, které utočí na naše smysly a které nás zaměstnávají, aby svedl zápas sám ze sebou a také s pokušitelem ďáblem, aby se očistil. Aby mohl otevřít co nejvíc své srdce Bohu, obstát v těch pokušeních a žít čistě Bohem. Tak proto ten poustevník dělá. A je to velmi náročné, proto také jako poustevnický život není pro každého a vždycky musel být se souhlasem nějakého představeného a na nějakou vymezenou dobu. Nakolik ten představený odhledal, že to ten člověk je schopen snést. Samozřejmě byli zakladatelé poustevnického života, tak tím pravidlům jaksi nepodléhali. Víme, že svatý Jeroným třeba byl dlouhou dobu poustevník, ten, který přeložil písmo. Možná právě proto byl schopen přeložit starý nový zákon do latinského jazyka. Takže pokud chcete se přiblížit Bohu, zkuste si někdy být delší dobu sami. Nakolik to je možné. Svatý Ignác má exercicie jeden měsíc, které mají být v samotě. Takže aspoň měsíc, ale samozřejmě to není možné. No, ale pro všechny je to možné, pro někoho to není možné. Ale je to dobré si i vědět, že je dobré být sám. Pokud člověk chce poznat sebe a skutečně ty věci v sobě pojmenovat a Bohu otevřít tudíž, tak je dobrý být sám. Oproštěn od všechny ty lidi. Prostotě. Jo. Když půjdu do hotelu, budu tam sám, tak nejsem poustevník. Budu tam být měsíc sám, ale ale kolem mě je tisíc lidí. A luxus, a já nevím, co všechno, vymoženosti, všechny ty vymoženosti, jo? Tak to není ono. Poustevník odchází na poušť, to znamená pustina. Pusto a prázdno. Sám. No, to je pustotě a prázdno. To možná si dovedu představit, jak vlastně člověk věci, které vytěsňuje, tak na té poušti najednou vystupují do potřeby. Jak to na něho dolehá. Jak palčivě. A musí s ním rvát. Nejde to vytěsnit. Já si vzpomínám tady, už nevím, jak se jmenoval ten člověk, ale šlo o nějaký pokus.
na polárním kruhu, a nevím, jestli na jižním polu, na severním polu, to už taky nevím. Já jsem si nezapamatoval. Byl to pokus, že tam byla nějaká stanice, a na tu stanici tam ho vysadili a řekli mu, za půl roku pro tebe přijedeme. Tady mají zásoby na půl roku. Já myslím, že to bylo na půl roku, možná to bylo na 3 měsíce, ale to už taky nejde, o to nejde ten čas. Ale byly tam prostě zásoby, všechno, takže si psal deník, vlastně pozoroval a šlo o výzkum, jak to na něj bude působit. Jo. Tak všecko, když to byla ta doba, na kterou on věděl, že toho a toho datumu prostě pro něj přijedou, že tam má ty zásoby, když s ním bude dobře hospodařit, že všecko vyjde, tak bylo všecko v pořádku. Jenomže on byl ten den, kdy pro něj měli přijeli, a oni nepřijeli. Pak si říkal, zpoždění, další den, další den, další den. Já o několik měsíců pozdě se to protáhlo a on nevěděl, jestli vůbec pro něj přijel. A on popisoval, já myslím, že žije jeden člověk, už nevím jméno, popisoval, co prožívá. A když mu docházely zásoby, takže začal chybět. Nevěděl, jestli pro něj přijel vůbec. Jaký to byl zápas a boj o tom, když ztratil i tuhle jistotu, to, o co se opírá, ten horizont, na který čeká. A to už bylo předem jako asi na plánu. No bylo, on to nevěděl. Jasně. On to nevěděl. To je jak Robinson. Tak už někdy to byste nikdy nechtěl být. Jenom to říkám proto, že dokud máme nějakou berličku, na kterou se máme těšit, která nás motivuje, tak to ještě není poustevnický žít. Mě zajímalo, bylo tam třeba, jestli ten člověk věřil z Boha, protože to by potom nikdy nebyl úplně sám, ale jestli ani to bylo podle mě. Já si jedním vzpomenu, jestli věřil v Boha nebo ne. Ale i kdyby věřil, tak ty jistoti ten zápas jako musí dát. No, protože někdy víra v Boha se opírá o mnoho jako falešných jako nadějí. To je, a to nás blokuje. Právě třeba v kontemplaci Boha, nazírání, prostě v přítomnosti Boha. Protože furt tam máme nějaký neposprvní motiv a furt se to plete. Takže poustevnický způsob života jako typ zasvěceného života. Pak jsou tady zasvěcené pany, jsou ženy samozřejmě, které chtějí nabídnout svůj život Bohu, protože chtějí vydávat svědectví, nejsou členy nějaké řehole, něco, co jim kdo sepsal, nějaká pravidla života, nějakého společenství. Oni ta pravidla také mají, to řád panem taky existuje, ale zasvěcují se proto, aby mohli působit v běžném životě. Jenom zůstávají tedy sami, protože zaslíbili ve smyslu slibu chudoby, čistoty, poslušnosti. Chudoba, čistota, poslušnost. Jestli můžu poprosit, tam je to taky nějak navázané. Je tam jistá kolegialita mezi nimi, lidi nějak schází. A je to ještě navázané na biskupa, který to nějakým způsobem koriguje. Ano. To zasvěcení skládají před biskupem, biskupem musí vědět a mají se scházet, aby se vzájemně pozbuzovali k tomu, co slíbili. Apoštol Pavel doporučuje, aby se zasvěcenými panami nestávaly mladé ženy, ale ženy vyzrálé, starší, kde už ustala touha mít založit rodinu. Jo, protože s ním byla špatná zkušenost, jednodušší. Jakože se to potom třeba rozmysleli? Ano, že ta touha po založení rodiny nebyla silnější? Ano, ano. Přesně tak. Tak je to druhý nejsilnější půd. Kutečně, takže. Tak, to se zjistíme, pany. Tak je řeholní život. Už jsem tady říkal řehol. My jsme většinou zvyklí na západní řehole. Západního mnížství. Základem západního mnížství je svatý Benedikt. Z Norče, z Itálie. Znáte, začal v Subjaku, potom přesídl na Monte Cassino, jeho sestra svatá scholastika, kněžka. No, takže to je zakladatel západního mnížství. Je to řehole, která je založena na principu modlit se a pracuj, ora et labora, vyváženost mezi
prací, která slouží a prospívá tělu, nakonec i duši a modlitbě, jo, určitá vyváženost. Proto taky vlastně řehole, který těch řehol je víc, třeba svatého Augustína ještě, ale podle západního místí je hlavně známá ta řehole svatého Benedikta, tak taky v klášteřích, kde tady máme klášter třeba v Vyšším Brodě, který zkomírá, jak řekl, už to uslyší, že jim to nebude hod, ale je to tak. A v tom klášteře vždycky byly celý pro ty mníchy. To znamená, aby určitým způsobem tam byl přítomen jen poustevnický život, poustevnický prvek. Je tam společná modlitba těch mníchů několikrát za den, účastních ranních hodin až po noční dění. A je tam taky zahrada, co by velice prací. Takže třeba v Vyšším Brodě bylo a lesy, a zahrada, struhy tam mají. Ora et labore, modli se a pracuj. Cílem vlastně toho řeholního života, ten řeholní život máme řády činné a míst, ještě budu rozhodnout. Činné řády jsou řády, které mají prožívat společenství, které žijí spolu, život má nějaká pravidla, ale působí také ve světě. No? Činnost ve světě, ale ty nízké řády, tak ty většinou mají stabilitu místa, to znamená, že se stanou mníchem v daném klášteře a po celý život v tom klášteře, ten celý svůj život v tom klášteře prožijí. Je to život, který je uzavřený od okolní společnosti, ale to neznamená, že by nebyli činní. Platí tam pořád ora et labora, ale jejich cílem je dosáhnout kontemplace. To znamená prožívání, neustále prožívání přítomnosti Boha a posvěcování tohoto světa modlitbou a prací. Takže Josef II. Si myslel, že tyto řády jsou prostě k ničemu, protože zavíral. Naprosto neprosluje společnosti. Tak to je ono. Asi znáte film, je to, jak se to jmenuje, Ticho, co to jmenuje? Je to o trapistech ve Francii. V tom filmu nezazní jedno jediné slovo, ale ten film má dynamiku. Takže tam to je krásné, to je svědectví činnosti na činnosti. Velké ticho se jmenuje. Takže zdánlivá nečinnost nemusí být nečinnost. A zdánlivá činnost, kterou vidíme, nemusí být činností. To jsou paradoxy. No pak jsou sekulární společnosti. Tak sekulární společnosti, to je život ve světě, že? Takže to jsou ti, kteří přijímají sliby, ale působí ve světě. Především ta činnost je. Má nějaký ten praktický výraz. Není to uzavřenými zdmi, řekněme. A společnosti apoštolského života, které už neskládají ty sliby čistoty, chudoby a poslušnosti, ale mají tam jen ty závazky, které jsou upravené ve statutech. Takže to nějaký způsob apoštolského života. Apoštolát, a nevím, třeba může být tisk, Maximilian Kolbe, tisk neposvrně, jo? Apoštolát vlastně šíření třeba myšlenek o Panně Marii a tak. Tak to by bylo asi k tomu dnešnímu tématu. Příště bychom se věnovali společenství svatých a Matce Boží. Myslím, že bychom mohli dojít. Uvidíme, jestli se nám podaří dokončit vyznání víry. Je toho poměrně dost, ale klidně se na čtení to není až tolik. Takže pokud se chcete připravit, tak až do konce vyznání víry. To znamená do paragrafu 1065, až po amen. Tak. Líbí se vám naše pořady? Staňte se odběratelem a sdílejte je s vašimi přáteli. Jak nám dál můžete pomoci, najdete na webu podpořtenas.online. Děkujeme za vaši přízeň.